Takže Barry, hodnocení zápasu. No, tak abych to hodnotil pozitivně, hráli jsme týmově. Sice jsme dostali první gól, ale pak jsme začali hrapat a skončilo to pro nás pozitivně, takže dobrý. Byla Chrudim nejtěžším soupeřem, nebo byl, jak byl těžký zápas? Ne, tak oni jsou dost nabíhaný, takže jako tam je těžký to ubruslit ten zápas, ale z hokejového hlediska si myslím, že jsou hratelný. Takže... Co dneska rozhodlo? Že jsme dali o jeden gól víc než oni. Ty si dával vlastně, trefoval do prázdné, ale oni měli spoustu šancí, jak hodnotíš výkon golmanů, protože ty se zachytali. Já začnu u soupeře, řekl bych, že jako chytal dobře. Při pár šancích si myslím, že jsme ho trefovali, že si těma zákrokama kolikrát asi nebyl tak jistý. A když mu hody se u nás, tak pedalantní jako zachytal velice dobře. Věděli nás, čeká česká Třebová, jaký očekáváš zápas? No, bude to těžký, Třebová je na tom dobře hokejově. Mají tam šikovný kluky, takže nic jednoduchého to nebude. Tak jo, díky. Jo.